Tak vítejte na přednášce o Vimu. Předem se chci. Jednak bych chtěl poprosit, pokud můžete, abyste si zapli kameru, abych na vás viděl. A potom poprosit, aby kdykoliv vás během té přednášky něco napadne, tak abyste to hned řekli. Když tak si to napíšeme někam vedle, třeba se k tomu časem vrátíme. Ale radši prosím, klaďte dotazy hlasem než do chatu, než vždycky stíhám Zoomový chat při přednášení sledovat. A pak bych se ještě chtěl zeptat, kdo už jste Vim používali, aspoň trochu. A tušíte, co to je za zvíře? Já jsem to používal. Někdo? Jo, možná hlásit bude praktičtější. Dobře. Tak, dobrá, ale někdo ne, takže začnu opravdu úplně od nuly. Jo, Vim je editor, který má dlouhatánskou historii. Je to pokračovatel celé vývojové linie Unixových textových editorů, která začala někdy v 70. letech editorem, který se jmenuje Ed, což byl editor, který vůbec nebyl celoobrazovkový. V podstatě se psaly řádky a ty řádky to provádělo, takže to bylo použitelné i tehdy, když váš terminál neměl monitor, ale měl místo toho třeba tiskárnu. A z tohoto editoru se postupně vyvinul X, z toho se vyvinul editor VI, to byl první vizuální editor, a z toho se časem vyvinul Vim. A vlastně ani Vimem vývoj nekončí. Jednak Vim se pořád ještě aktivně vyvíjí, ale vzniknul ještě projekt NeoVim, což je projekt na takové omlazení, zmodernizování Vimu, ve kterém se podařilo Vim ještě naučit spoustu dalších zajímavých kousků a dost předělat základy, na kterých stojí. Tak já se třeba někdy ke konci přednášky trochu dostanu i k NeoVimu. Je to zatím věc, která je hodně ve vývoji, takže určitě nechci povídat primárně o ní. A je dobré tušit, co to je a co se od toho dá čekat a co z toho možná časem vyroste. Každopádně. Vim se dá potkat ve dvou základních podobách. Jednak Vim, který běží uvnitř nějakého terminálu, Unixového, Windowsového, Vim žije skoro všude. A nebo existuje, to se většinou jmenuje GVim, to je Vim, který je opravdu celkem normální okýnková aplikace, která má i nějaké menu, nějaký toolbar s ikonkami a takové věci, které většinou nikdo jiný než začátečníci nechce používat. Ta okýnková aplikace má trošku bohatší možnosti třeba ohledně používání barev, ohledně toho, jakým všem klávesovým kombinacím můžete přiřadit významy a podobně. Ta terminálová verze zase má tu výhodu, že například proleze přes SSH a podobné mechanismy, kterým se můžete přihlašovat na jiné počítače, takže pak můžete třeba ze svého počítače používat Vim, který běží na úplně jiném počítači. A podobně. Naprosto většinu věcí mají tyhle dvě podoby Vimu stejnou. Tak já budu všechno ukazovat na tom terminálovém, na tom klasickém Vimu. A pokud mě časem napadne něco, co přece jenom je jenom v tom okýnkovém, tak ukážu zvlášť to. Tak. Si spustíme Vim. Tak uvítal nás nějakou základní obrazovkou. Pak je tady dole nějaký stavový řádek, tím se budeme zabývat až časem. Pak jsou tady nějaké modré vlnovky. Tak u těch, to se přiznávám, že vůbec nevím, jestli Vim má v defaultním nastavení, nebo jsem si to v něm musel zapnout. Ale každopádně tmavě modře mi Vim bude ukazovat různé věci, které normálně nebývají vidět. Jedna z věcí, které normálně nejsou vidět, ale někdy je dobré o nich vědět, jsou neexistující řádky. Že teď momentálně jsme nenapsali zatím vůbec nic, takže vlastně většina řádků na obrazovce, konkrétně všechny až na první, nepatří k tomu, co edituju. Protože to, co edituju, má momentálně jenom jeden řádek. Tak tehdy mi Vim tou modrou vlnovkou zvýrazňuje, tohle ani není součást souboru, sem se nekoukej.
Takže obecně tmavě modrých věcí si zatím nevšímejte. Tak. První věc, která je důležité o Vimu vědět, je, že má přepínací módy. Že v různých situacích reaguje na klávesy různě a tím situacím se říká módy. Teď po spuštění je v základním módu, kterému se říká normální mód. Jo, jinak v levé půlce obrazovky je takový tahák v přednášce, kde je velmi stručně sepsané to, o čem chci povídat, ale samozřejmě, jak se znám, tak budu odbočovat i ke všemu možnému dalšímu, ale abyste si nemuseli ty klávesy sami psát, nebo si je pak třeba dopisovat ze záznamu přednášky, tak pak dám do Discordu odkaz na tenhle ten soubor s tahákem. Tak. A základní mód je tedy normální mód. Ten se vyznačuje tím, že klávesy, které mačkáte, se interpretují jako příkazy. V běžném editoru, když něco píšete, tak se to prostě vpisuje do toho editovaného souboru, ve Vimu ne. Na to, abyste mohli vkládat text, musíte přejít do vkládacího módu nebo insert módu. Takový nejjednodušší způsob, jak to udělat, je prostě smáčknout i jako insert. Všimněte si, že vlevo dole se nám objevil nápis insert. Tam nám Vim indikuje, v jakém módu se zrovna nacházíme. Tak teďko můžeme napsat nějaký text. Píšu text jako v obyčejném editoru. Tak. A když jsem dopsal, tak se escapem vrátím zpátky do toho normálního módu. Nápis insert zmizel, není tam ani nic jiného, to znamená, že jsem v normálním módu. A další důležitý mód, do kterého můžu chtít vlézt, je příkazový mód. Dnes začíná dvojtečkou a když máčku dvojtečku, tak se mi kurzor posune do posledního řádku, kde můžu psát nějaký složitější příkaz. Takže Vim kromě těch typicky jednoznakových příkazů v normálním módu má i mnohem širší repertoár dvojtečkových příkazů, které se zadávají v tom command módu. A z command módu buď to můžu enterem odeslat příkaz, a tím se provede, nebo se můžu zase escapem vrátit zpátky do toho normálního módu. A jedna z důležitých věcí, na které se běžně používá dvojtečkový mód, já možná se budu říkat spíš dvojtečkový mód než command mód, na které se používá dvojtečkový mód, je když chcete z Vimu vyskočit. Tak vyskakuje se dvojtečka Q, respektive můžete tam se dvojtečka quit, jinak stejně jako ve většině Unixových programů, tabulátor doplňuje. Takže když napíšu kus příkazu a zmáčknu tabulátor, tak mi to nabídne pokračování, případně víc možných pokračování, když jich je víc. Quit se dá zkrátit na dvojtečka Q, ale když ho provedu, když ho zkusím, když ho odešlu, tak si Vim začne stěžovat, že se bojí vyskočit, protože tam mám neuložené změny. Tak, jak mám Vim nastavený já, tak se rovnou zeptá, jestli je uložit. Ale defaultní chování by bylo, že prostě řekne, tenhle příkaz neprovedu, máš tam neuložené změny. A když chcete přesto editor ukončit, tak si potřebujete dupnout a říct, a přesto, že mám neuložené změny, tak to chci udělat. A dupnout si se dělá tím, že za příkaz napíšete vykřičník. Tak kvé vykřičník znamená vyskoč a na nic se neptej. Prásk a jsme venku. O změny jsme přišli. Teď, když už mám nějaký, tak Vim můžu také zavolat s nějakým parametrem, což je jméno souboru, který se má editovat. Tak třeba vim.brum, tak to nám řeklo, vlevo dole nám to řeklo, otevřeli jste si soubor tmp.brum a je to nový soubor, ještě neexistoval. A v okamžiku, kdy máte rozeditovaný soubor, tak můžete taky změny uložit. Dvojtečka dvoj tv je
write, ten uloží změny do rozeditovaného souboru, když tak můžete říct dvojité a mezera jméno souboru, pak se ukládá do souboru s daným jménem. Takže jedna možnost, když chcete uložit změny uložit a ukončit editor, je nejdřív udělat dvojtečka dvojtv a pak dvojtečka q. Vrátíme se, změny tam jsou. Nebo můžete udělat dvojtečka x, x jako exit, což je ulož a skonči. Občas narazíte na to, že lidi používají dvojtečka vq, což je kombinace write a quit. Je to přesně to, co dvojtečka x. A je to delší, takže je zbytečný používat. Tak, mimochodem, vyskočit se ve skutečnosti dá i z normálního módu, tím, že napíšete dvě velká zetka, to je dvojtečka x, nebo velké z velké q, to je dvojtečka q. Ale většina lidí používá ty dvojtečkové varianty. Tohle je taková spíš milá obskurnůstka. Tak, teď se pojďme podívat, jak se mění text. Takže kdybychom sem chtěli něco připsat, tak zase si vlezeme do insert módu víčkem a píšeme. Do insert módu se dá vlézt i několika dalšími způsoby. Jednak si člověk všimne, že když je na posledním znaku na řád, že kurzor se nedá vlézt mimo text. Takže speciálně, když jste na posledním znaku na řádku, tak nemůžete přímo vkládat za ní. Pravda, funguje zmáčknout Ičko a pak v insert módu zmáčknout šipku doprava, ale můžete udělat i elegantnější věc, můžete místo Ička použít A jako append, append je připojit za, a to spustí insert mód napravo od kurzoru. No a nebo můžete, když jste uprostřed řádku a víte, že chcete připsat prostě něco na konec řádku, tak můžete zmáčknout velké A, velký append, a ten přepne do insert módu a rovnou skočí na konec aktuálního řádku. Může se to zdát jako zbytečnost, když se dá zkombinovat s ostatních příkazů, ale zrovna tady se hodí na to mít zkratku, protože to věc, která se dělá často. Tak. A ještě existuje jeden způsob, jak vlézt do insert módu, který se hodí poměrně často, a to je Očko jakožto open. Open udělá to, že založí nový řádek pod aktuálním řádkem. Zase je to zkrátka za to, že byste nejdřív vlezli na konec řádku, tam se přepínali do insert módu a mačkali enter. Hodně často se to při editování textu používá, když si prostě řeknete, pod tenhle řádek chci něco připsat, tak zmáčknete Očko a stane se. Mimochodem, velké O je to samé, ale opačným směrem. Nad aktuální řádek. Tak. Mimochodem, teď jsme si všimli jedné věci, totiž, že velké a malé písmenko často dělají podobnou operaci. Tak. Pak, co stojí ještě za zmínku? Existuje replaceování, nahrazování znaků. To se dělá R-kem. Když zmáčknete jenom malé R, tak mimochodem tady si všimněte, že v tom stavovém řádku se nám objevilo malé R. Tím Vim říká, zahájil jsem příkaz, který začíná na velké, na malé R, piš dál. Ještě to není hotové. A to, co chce malé R, je jeden znak. A malé R nepřepíná do žádného jiného módu, prostě jenom znak pod kurzorem přepíše na ten zadaný znak. Že tu se hodí, když chcete třeba opravit nějakou drobnou chybu a nestojí to za to, abyste kvůli tomu přepínali do insert módu a zase zpátky. A velké R, velký replace, přepnu do replace módu, což je totéž jako insert mód, jenom místo toho, aby se vkládalo, tak se přepisuje. Jak mazat znaky, tak buď to samozřejmě můžete v insert módu mačkat backspace nebo delete, to funguje, ale někdy je zase jednodušší to udělat bez lezení do insert módu, pak funguje malé nebo velké x, xko smaže znak pod kurzorem,
velké X smaže znak před kurzorem. No a S. S je taková lehce obskurní věc, která smaže jeden znak a pak spustí insert mod. Tak. Pak máme nějaké pohybové příkazy. V dnešních verzích Vimu už se dají používat stejně jako v ostatních programech. Šipky, home, end, page up, page down a spol. Ale tradiční VIčko nic takového nemělo, protože počítači, na kterých VIčko vzniklo, žádné takové klávesy ani neměly. A tak všechny pohybové příkazy se dají dělat i z příkazového modu, z normálního modu pomocí písmenek. A stojí za to to umět, protože ono je to ve spoustě případů rychlejší. Jo. Když člověk začne přemýšlet nad tím, jak používá editor, brzo si uvědomí, že mezi různými částmi klávesnice je to daleko. Že přesunout ruku z písmenek na šipky chvíli trvá. A to ta chvíle je dostatečná na to, abyste stihli napsat několik písmenek. Stejně tak v okýnkové verzi Vimu, v GVimu, můžete používat myš a klikat myší. Ale je to daleko. Přehmátnou na myš trvá sekundu, za tu dobu už napíšu několik písmenek. Takže jo, ono, jo, Vim je do značné míry stavebnice, umí toho strašně moc a většina lidí používá jenom nějakou podnožinu. A většinou se ze začátku lidé naučí jenom několik málo příkazů a s těmi si vystačí. A jinak používají třeba šipky a myš. Ale když pak Vim používáte třeba dalších několik měsíců až let, tak se postupně doučíte spoustu dalších věcí a vlastně editujete efektivněji a efektivněji. A jedna z věcí, které vám s tou efektivitou práce hodně pomůžou, je právě to, že začnete používat ty písmenkové pohybové příkazy, které jsou blíž. Základní pohyby jsou H, J, K, L. H a L jsou doleva doprava, J a K je dolů a nahoru. Nula je skok na začátek řádku, dolar je skok na konec řádku. Když chcete skočit na konec souboru, tak to je velké G. Když na začátek souboru, tak to jsou lehce nelogicky dvě malá G. Taky můžete napsat, to zrovna na tomhle souboru moc nebude vidět, můžete napsat 50 a procento, číslo a procento, a tím vám to skočí do tolika procent souboru. No tohle může být šikovné, pokud si prohlížíte dlouhatánský soubor a chcete třeba vidět, jak vypadá přibližně v třetině. Tak prostě řeknete, chci skočit na 30%. Tyhle příkazy jsou skákání po slovech. Já si tam s dovolením otevřu nějaký méně naivní text. Třeba náš soustředkový seznam přednášek. Koukám, že má strašně dlouhé řádky, tak to nebude úplně pěkné. Já tady udělám nějaké kouzlo, aby vyšnívali doprava. Všimněte si, že tady mi Vim ukázal modré šipečky, čímž naznačuje ten řádek ještě pokračuje. A co můžu dělat? Dvojité Včko je skok na začátek dalšího slova. Bčko je zpátky. Je skok, když jsem uvnitř slova, tak skočí na začátek slova. Když už jsem na začátku slova, tak skočí na začátek předchozího slova. A Ečko je konec aktuálního slova, nebo když jsem na konci aktuálního slova, tak konec dalšího. A tohle existuje jak jako malá písmenka, tak jako velká písmenka, protože Vim zná dvě různé definice slova. Slovo může buď to znamenat kus textu, který je ohraničen, jako nějaká posloupnost písmenek a číslic, která je ohraničena jinými znaky, nebo je to posloupnost nemezerových znaků, která je ohraničená mezerami a konci řádku. A
v různých situacích se vám hodí za slova používat různé věci, tak ta verze, která je malými písmenky, tak ta používá jako oddělovače cokoliv, co nejsou písmenka ani číslice. Takže všimněte si, že tady to fš plus mj to považuje celkem za tři slova. Kdežto, když používám velká písmenka, velké dvojité V, tak to poctivě skáče po mezerou oddělených slovech. No. Pak tady jsou ještě nějaké drobnosti, třeba velké hml. To mi umožňuje skočit přibližně skoro nahoru, na skoro první řádek obrazovky. M je prostředek, L je skoro spodek. Ale to je spíš maličkost. Tak, co je za to důležité, je, že příkazům jde dávat parametry. A některé příkazy mají speciální význam parametrů. To je třeba velké G. Velké G jsem ukazoval jako skok na konec souboru, ale když napíšu číslo a velké G, zase všimněte, že když jsem začal psát to číslo, tak tady se mi objevuje, že mám rozepsaný příkaz. A pak smáčknu velké G, tak to skočí na řádek s daným číslem. A příkazy, které nemají speciální význam parametrů, tak parametr použijí jako počet opakování. Takže třeba když značku pětku a dvojité V, tak to skočí opět slov doprava. Tohle se za chvíli bude velmi hodit. Mimochodem, těch 50% je tím pádem vlastně příkaz procento, kterému jsem dal jako parametr 50. Časem uvidíme, že příkaz procento sám o sobě dělá něco úplně jiného. Ale s číslem skáče to tolika procent soubor. S argumentem skáče to tolika procent soubor. Tak. Pak. Zatím umíme smazat jenom znak. Co kdybychom chtěli třeba smazat slovo? Tak smazání slova se píše D a dvojité V. A je to ve skutečnosti složení na dvou věcí. D je obecný příkaz pro mazání a dvojité V je ten příkaz pro skok na následující slovo. Totiž, když ten příkaz D chce, abyste po něm zadali nějaký pohybový příkaz a pak smaže tu část textu, přes kterou jste se pohnuli. Takže třeba D dvojité V smaže následující slovo. D a L, D a pohyb o jedna doprava, smaže písmenko, na kterém stal kurzor. Pak třeba D a dolar, připomíná dolar je skok na konec řádku, smaže všechno až do konce řádku. Velké G je skok na konec souboru, takže D a velké G smaže všechno až do konce souboru. Všimli jste si, že ty příkazy se v jedné drobnosti lišily? Konkrétně, když jsem mazal do konce řádku, tak ta část řádku před kurzorem byla smazaná, ale když jsem mazal do konce souboru, tak celý aktuální řádek zmizel. To je proto, že Vim rozlišuje řádkové a sloupečkové pohyby a když používáte sloupečkový pohyb, čili pohyb v rámci řádku, tak opravdu to Dčko maže znaky. Když použijete řádkový pohyb, tak i Dčko pracuje řádkově a maže celé řádky. Takže pak můžete třeba psát takové věci jako D5 dvojité V, to smaže pět slov od kurzoru dá. Další věci, které se hodí. Můžete vedle deletu podobný příkaz je C jako change. Když zmáčknete C a nějaký pohyb, tak ono to smaže tu věc, přes kterou jste se pohnuli a pak vás to hned přepne do insert módu.
Čili když jste třeba na nějakém slově a chce to slovo vyměnit za jiné, tak prostě řeknete C2TV a můžete napsat, co se má objevit místo toho, co tam má být místo toho slova. Zajímavé zkratky jsou dd, cc. Dd je smazat aktuální řádek, cc je vyměnit aktuální řádek. Velké esko je něco podobného jako cc. No. Ještě pár drobností. Tečka zopakuje předchozí příkaz. Takže třeba, když uděláme dv, smazat slovo, a teď mačkám tečku, tak to maže další a další slova. Nebo když chci na mnoho míst dopisovat třeba mňau, tak si jednou dopíšu mňau a pak vždycky dojedu někam kurzorem, zmáčknu tečku. Dojedu jinam kurzorem, zmáčknu tečku. A tak dál. No a co už jsem tady používal, abych vracel zpátky všechny ty nesmyslné editační příkazy, je undo. To se hodí zejména, když s Vimem začínáte, protože každou chvíli uděláte něco, co jste asi udělat nechtěli. Tak příkaz U je undo, příkaz a Ctrl R je redo, čili inverzní undo. Ale jo, undo ve většině editorů má jednu velmi nepříjemnou vlastnost. Představte si, že mažete a teď teď uděláte párkrát undo, něco dopíšete a teď si uvědomíte, že jste to undo udělali víckrát, než jste chtěli, takže teď byste chtěli udělat redo. Ale editor vám to nedovolí, protože v okamžiku, že on si pamatuje nějaké ty operace, když uděláte párkrát undo, tak je uprostřed té posloupnosti operací, takže redo ví, kam když tak pokračovat. Ale v okamžiku, kdy uděláte jakoukoliv novou operaci, tak všechno od aktuální operace dál se smaže. A už na to nemůžete udělat redo. Vim to dělá jinak. Vim má stromovou strukturu historie. A v okamžiku, kdy uděláte undo a uděláte změnu, tak místo, aby se zbytek té historie zahodil, tak se vám ta historie rozvětví. A vy pak můžete obecně se vrátit do jakékoliv situace v tom stromu. Existuje příkaz, dvojtečkový, který vám v podstatě vypíše, jak ten strom vypadá a můžete skočit na libovolné místo v něm. Ale většinou je praktičtější použít jiný způsob navigace po historii. Totiž, že undo a redo skáčou v rámci aktuální větve. To je to klasické undo redo. A pak existuje G plus a G minus, což jsou příkazy, kterými skáčete vysloveně podle stáří verzí. Takže G minus se vracíte do minulosti, i když to je v jiné větvi historie. Takže prostě pokud se pomocí undo a redo zamotáte a neumíte se už vrátit k původní verzi, tak G minus obvykle zabere. Tak. Velké J je join, to spojí řádek s aktuálním řádkem. A teď, v podstatě, teď jsme skoro dodělali základní věci, základní příkazy. Chybí nám dvě věci, které ještě taky považuji za základní. Jednak, zejména ze začátku se vám bude hodit help. Help se volá dvojtečka help a dostanete velmi důkladnou dokumentaci od Vimu, velmi důkladný manuál, který mimochodem začíná návodem k návodu. Máte tam napsáno, jak se po tom návodu pohybovat. A taky se dozvíte, že dvojtečka Q z toho návodu vyskočí. Aha, ale vždyť dvojtečka Q bylo přece opuštění Vimu. No ne tak docela. Dvojtečka Q je ve skutečnosti opuštění editovaného souboru. Vim samozřejmě umí editovat víc souborů najednou. V
tomhle případě máme obrazovku rozdělenou. V dolní části máme ten soubor, který jsme editovali předtím, v horní části máme help. Takže dvojtečka Q prostě vypadne z té právě editované věci, což je v tomhle případě help. A když chcete zjistit, co dělá konkrétní příkaz, tak můžete napsat dvojtečka help a ten příkaz. Takže třeba, kdybychom si nepamatovali, co dělá velké G, tak řekneme dvojtečka help velké G a dozvíme se. Rovnou nám to najde v dokumentaci část, která popisuje, jak se chová velké G. Tak to je help. A druhá věc, kterou jsem chtěl říct, je stavový řádek. Jo. Dolní řádek se typicky používá, takže ukazuje stav editoru. A co v něm najdete? Tak vlevo jsme vídali, v jakém jsme zrovna módu. Pak jsme tam vídali rozepsaný příkaz. Tohle to je pozice v souboru. Když se podíváte třeba teďko, když máme kurzor tady, tak pozice je takováhle. To před čárkou je řádek. To za čárkou je sloupeček. Ale proč je sloupeček 6.20? No, protože sloupečky se dají měřit dvojím způsobem. Buď to v bajtech, nebo ve sloupcích na obrazovce. A tady ten řádek začíná dvěma tabulátory, což jsou věci, které jsou jednobajtové, ale zaberou 8 sloupečků. Takže v tomhle případě teď je kurzor na 3. bajtu řádku, ale vizuálně v 17. sloupečku. Dokud se to neliší, je tam jenom jedno číslo. A tady si naopak všimněte, když skočím z toho š na to i doprava, takže sloupeček se pohne o 1, ale bajty se pohnou o 2, protože ten soubor je zakódovaný v UTF-8, kde š zabírá 2 bajty. A konečně poslední věc na stavovém řádku říká, kde přibližně v souboru jsme. Teď to říká, jsme ve 20%. Když skočím úplně na začátek, tak to říká top. Když skočím úplně na konec, tak to říká bot, jako bottom. Tak. Dobrá, máte nějaké dotazy? Tak doufám, že jsem vás ještě neumořil. Tak si půjdem ukázat nějaké už. Jo, tohle byly opravdu základy. Teď pojďme do té skládačky doplňovat nějaké daleko zajímavější dílky. Tak třeba, co mi vždycky přišlo, bylo velmi geniální, jsou lokální hledací příkazy. Lokální hledací příkaz je například takové malé F jako find. Tomu řeknete znak a ono to skočí směrem doprava na nejbližší výskyt toho znaku. Takže třeba, když jsem tady a zmáčknu F otazník, tak to skočí na nejbližší otazník doprava. K čemu je tohle dobré? No, proto, že to můžu použít jako parametr nějakého příkazu, třeba jako parametr mazání. Představte si, že chci třeba smazat všechno až do otazníku. Tak v jiném editoru bych asi musel sáhnout po myši, pečlivě se to označit až do otazníku. Nejspíš se o 1 netrefím, takže to možná budu muset označit ještě jednou, protože to označené už nejde opravit. No, možná jde, ale složitě, třeba k tomu musím přemáčknout kontrol. Ve Vimu udělám to, že zmáčknu prostě df otazník. Tak to smazalo všechno až do toho otazníku, včetně otazníku. Undo. Velké F by místo dopředu hledalo dozadu a malé velké T je totéž jako malé velké F, ale zastaví se o 1 dřív. Takže kdybych udělal dt otazník, tak to smaže všechno až do otazníku, ale otazník už to nechá. Tohle vypadá lehce praštěně, ale asi je to jedna z nejčastějších operací, které Vimu používá. Jo, třeba tady mám nějakou vedlejší větu, tak ji chci napsat jinak, tak napíšu ct čárka, smaže se mi věta a kurzor mám tam, kde můžu dopsat nové znění věty. Undo. Tak. Pak existují
různé skoky po větších kusech textu. Kulaté a složené závorky. Kulaté závorky skáčou v textu po větách. Věta končí tečkou, vykřičníkem nebo otazníkem, respektive můžete si nastavit, co se považuje za konec věty. V takovémhle souboru, v textu, který se skládá z nějakých částí oddělených prázdnými řádky, se hodí složené závorky, to je skákání po odstavcích. Předchozí odstavec, následující odstavec. Zase, že můžete to třeba zkombinovat s Dčkem a smazat odstavec. Mimochodem, hodně se to taky hodí při programování. Pokud máte třeba funkci rozdělenou na nějaké logické části prázdnými řádky, tak složenými závorkami se mezi nimi velmi příjemně skáče. Tak. Ale zatím je jedna věc taková nepříjemná. Představte si, že chcete smazat slovo a jste uvnitř slova. Že na to nemůžete použít dl, že to smaže jenom od kurzoru do konce slova. Mohli byste zkusit udělat něco jako b, d, v, ale to se rozbije, pokud zrovna stojíte na začátku slova, protože to b skočí na předchozí slovo. Místo toho má Vim něco, čemu se říká textové objekty. Textový objekt je něco, co vymezuje nějakou část textu a dá se to použít jako argument třeba toho Dčka nebo Cčka místo pohybu. A třeba A dvojité V je textový objekt, který odpovídá slovu, které je zrovna pod kurzorem. Takže kdybych udělal D A dvojité V, můžete si ho představit jako delete a word, tak to smaže slovo, v kterém je kurzor. AP je odstavec. Takže kdybych chtěl smazat aktuální odstavec, řeknu D a P a zmizí. A stejně jako u toho FK se někdy hodí, že tohle, a tyhle ty textové objekty jsou slovo včetně oddělovačů, takže když smažu aktuální slovo, tak tam nezbudou mezery, pardon, nezbude tam mezera za ním. Tak kdybych to chtěl bez oddělovačů, tak použiju místo Ačka Ičko jako inner, tak DI dvojité V by bylo bez oddělovačů. Třeba, že DIP smaže odstavec, ale nechá to ty prázdné řádky kolem něj. A takovéhle textové objekty existují mnoha druhů. Třeba když programujete a máte řetězec v uvozovkách a napíšete DI uvozovky, tak to smaže tu věc, která je v uvozovkách. Nebo kdybych tady měl tohle, nějakou konstrukci se závorkami a napsal DA a kulatou závorku, tak to smaže tu uzávorkovanou věc uvnitř, které jsem. Všimněte si, že to poznalo i vnožené závorky. Kdybych chtěl vyměnit obsah těch vnitřních závorek, tak uvnitř nich napíšu CI kulatou závorku. Tak. Mimochodem, samotné procento je příkaz na párování závorek. Když stojíte kurzorem na závorce, tak procento skočí na párovou závorku. Všimněte si, že já mám Vim nastavený tak, že vlastně to procento nemusí používat moc často, protože mi sám tu párovou závorku vždycky nějak zvýrazňuje, je maličko do modra. Ještě jedna drobnost. Docela často se hodí příkaz na formátování odstavců. Když chcete zámat odstavec na nějakou šířku, prostě přerozdělit ho na řádky, tak na to existuje příkaz GQ a zas mu řekne, co má přeformátovat.
Typicky chcete říct GKAP. Přeformátuj aktuální odstavec. To by zrovna v tomhle souboru nedopadlo moc pěkně, protože to takhle, protože kromě odstavců má ještě nějaká další neodstavcovitá data, ale v textu to funguje hezky. Značky možná nechám na později, nebo ne, a ne. Můžete si udělat, vyma záložky. Záložky jsou pojmenované A až Z, respektive máme značky malé A až malé Z a velké A až velké Z, ty velké řeknu za chvíli, a můžete, malé se používají tak, že kdekoliv v rámci souboru můžete položit značku a pak na ní skočit. Značka se pokládá Mkem jako mark, tak MA položí značku A na aktuální místo a když jsem kdekoliv jinde, tak značku apostrof A a to skočí na dané místo. Jenom apostrof je řádkový pohyb, takže začne si skočí na první neprázdnou věc na daném řádku, když si přesně i na sloupeček, tak obrácený apostrof A. A mimochodem zase to dá používat třeba jako pohyb, když chcete, můžete třeba smazat všechno až do značky. Užitečné jsou značky apostrof a obrácený apostrof. To jsou značky, které se umístí automaticky, kdykoliv skočíte daleko. Čili třeba když odsaď omylem skočím na konec souboru a chci se vrátit zpátky, tak zmášknu dva obrácené apostrofy a jsem tam, kde jsem byl předtím. A značky velkými písmenky fungují mezi soubory. Zatímco ty malé si prostě vím pamatuje pro každý soubor zvlášť, tak velká značka obsahuje i jméno souboru, takže pak můžete skočit na označené místo v jiném souboru. Tak. A teďko. Asi bychom chtěli umět dělat něco jako cut and paste. Tak. Na to se nemusíme učit skoro žádné další příkazy. Protože vlastně se to, nebo aspoň z části se ho poskládá z toho, co už známe. Totiž Vim má buffer. A kdykoliv něco smažete, tak se to automaticky uloží do bufferu. Poslední smazaná věc. A pak existuje příkaz P, kterým obsah bufferu vložíte tam, kde je kurzor. Takže kdybych chtěl třeba skopírovat, nebo kdybych chtěl přestěhovat ten řádek brum otazník, tak udělám dd, tím jsem ho smazal a současně přesunul do bufferu. A teď můžu mačkat péčko a tím vkládat obsah toho bufferu. Mimochodem velké P vkládá nad kurzor. Malé P pod kurzor. Kdybych měl stokrát napsat, budu dávat pozor na přednášce o Vimu, tak napíšu jednou, pak zmáčknu dd a pak řeknu stopé a tím jsem to stokrát z toho bufferu skopíroval. A někdy chci něco uložit do bufferu, aniž bych to smazal. Na to existuje ypsilon. Ypsilon funguje jako dčko, čili zas má stejné argumenty jako dčko, ale nemaže. Jenom to skopíruje do bufferu. Takže kdybych chtěl třeba namnožit tenhle ten řádek několikrát, zmáčku ypsilon, tím musím skopírovat do bufferu a pppp. Tak. Kromě toho, že má Vim buffer, má také pojmenované registry. Někdy se vám stane, že těch věcí chcete po textu přesouvat víc nebo rozkopírovávat, tak abyste nemuseli nejdřív vyrobit všechny kopie jednoho kusu textu, pak všechny druhého, tak můžete používat pojmenované registry. A pojmenovaný registr se používá, to si vyberete uvozovkama a když napíšete uvozovky a jméno registru, tak já napíšu třeba uvozovky B, tak teď jsem řekl, že
následující příkaz místo, aby pracoval s bufferem, tak bude pracovat s tímhle registrem. Takže když udělal uvozovky B, Y, Y, tak jsem právě aktuální řádek skopíroval do registru B. A kdykoliv to z nich chci vytáhnout, napíšu uvozovky B, P, paste. Dokonce, když jsem v insert módu, tak Ctrl R umí přímo vložit obsah registru, aniž bych vylézal z toho insert módu. Tak já si tady třeba tohleto broom uložím do registru B, takže uvozovky B, tím jsem vybral registr, Y, dvojité V. Tím jsem do registru uložil slovo. A teď píšu, Ctrl R, B a vložil jsem broom z registru B. Mimochodem, kdybych použil uvozovky a velké písmenko, tak to nenahrazuje obsah registru, ale připisuje to na jeho konec. Takže takhle můžu postupně pozbírat do registru víc kusů textu z různých míst souboru. Existují dva zajímavé registry. Registr tečka. Do registru tečka se automaticky uloží to, co bylo insertnuto posledním zavoláním insert módu. Takže třeba kdybych teďko řekl insert, píšu mezera escape, tak teď mám v registru tečka to píšu, takže když udělám uvozovky tečka P, tak si mi znova vloží to píšu. A registr podtržítku je černá díra. Když si něco opravdu zahodit, třeba mažu obrovský kus textu a nechci, aby mi překážel někde v paměti, můžu ho explicitně poslat do černé díry. A pokud pracujete v nějakém okenním systému, třeba v Linuxovém X-Windows systému, tak Vim umí interagovat i se schránkou toho okenního systému a představuje si ji jako další registr. Zrovna X-Windows systém má dvě různé schránky, jedna se jmenuje plus, druhá se jmenuje hvězdička. Tak. A toto je, myslím, dobrá chvíle na to, abychom si udělali kratičkou pauzu do 18.05. Když tak se mezi tím ptejte, jestli máte chuť. Můžete tady, jak se označuje? To je nějaká část textu. Cože? Jak se označuje nějaká část textu? Jo. To záleží na tom, nakolik ortodoxní uživatelé vy mu jste. Možná hodně ortodoxní uživatel vy mu by se zeptal, a k čemu je to vlastně dobré? Protože jakýkoliv text můžete vymezit pohybem nebo textovým objektem, ale jasně, že je někdy pohodlnější si to označit vizuálně. A k tomu slouží přesně ten vizuální mod, který budu ukazovat po přestávce. A já se chcem zpýtat, že či víme nějako vymění velké a malé písmena? Jo. Na to existuje příkaz vlnovka. Vlnovka jako taková přehazuje velká malá písmenka jednoznakově. A G a vlnovka chce pohyb. Takže například G vlnovka dvojité V to přehodí ve slově. Stejně tak G U dvojité V, ne moment, jak to bylo? Jo, G velké U a pohyb. To přesto jste se pohnuli, předělá na velká písmenka. G malé U a pohyb to předělá na malá písmenka. A G vlnka tedy prohazuje velká a malá. Tak, 18.05, pokračujeme. Tak, mimochodem, teď ukážu jednu věc, která se mi zrovna hodí tady, jak mám ten tahák. Tak všimněte si, že teď mám kurzor někde ve spodní části okna. Takže ta věc, kterou mám rozečtenou, pokračuje někam mimo okno. Tak existuje poměrně příjemná zkratka, dvě malá zetka, která přecentruje obrazovku tak, aby kurzor byl na prostředním řádku. Čili tím se mi dostane ten řádek s kurzorem doprostřed, takže zase vidím, co je okolo na obě strany. Tak, vizuální mód. Vizuální mód slouží, respektive Vim má vlastně tři vizuální módy, tak to je mod, který slouží k nějakému vizuálnímu označování kusu textu. A
aktivuje se z normálního módu malým Včkem, velkým Včkem nebo kontrol Včkem. Když ho začnu malým Včkem, tak začnu označovat prostě souvislý kus textu od znaku do znaku. Kdybych začal velkým Včkem, tak označuji celé řádky. A když začnu kontrol V, tak označuji obdélníček. A teď, když mám něco označeného, tak můžu pak zmáčknout nějaký příkaz, zadat příkaz, a ten se provede na tu označenou věc. Takže třeba, kdybych chtěl tahle ta tři brum někam přestěhovat, tak zmáčknu Bčko, tím jsem je smazal do bufferu a pak někde jinde je z toho bufferu skopíruji. Pozor, úplně nefunguje takhle. Ne všechny příkazy jsou schopny pracovat se všemi druhy bloků. Speciálně s těmi obdélníčky umí zacházet jenom část příkazů. Ale takové ty běžné, jako třeba delete, tak to dovedou. Nebo plnovka. Když máte rozeditovaný blok, tak můžete zmáčknout nějaké jiné Včko nebo velké Včko nebo tak a tím změnit typ bloku. A také můžete, že všimněte si, že blok se označuje od místa, kde jste začali do kurzoru, ale někdy zjistíte, že jste vlastně začali špatně. Tak na to se hodí O jako other, což jakoby prohodí roli toho začátku bloku a kurzoru, takže naopak můžete roztahovat na začátku. A taky můžete zadat objekt, zmáčknu malé Včko, a teď bych chtěl blok roztáhnout přes aktuální slovo, tak si vzpomenu, že A2TV je textový objekt, který odpovídá aktuálnímu slovu, tak se tam zadá. Takže to je vizuální mod. Pak... Dobře. Co stojí za to, je umět editovat víc souborů najednou. A tady je potřeba se naučit rozlišovat dvě věci, a to jsou buffery a okna. Pozor, slovo buffer začínám teď používat v jiném významu, ne ve významu toho, musím říkat cut buffer tomu předchozímu, kam se odkládal ten smazaný text. Tohle budou buffery jakožto soubory. Nebo jakožto soubory. Jo. Buffer je prostě nějaká souborovitá věc, kterou jde editovat a která většinou, ale ne vždycky, odpovídá souboru. A pak můžu mít na obrazovce okna, což jsou nějaké oblasti, v kterých edituju, a v každém okně vidím nějaký buffer. Co je půvabné, je, že vztah mezi buffery a okny není jedna ku jedné. Můžu dělat, já si zase zpátky začnu editovat tenhle soubor. A představte si, že chcete koukat najednou na dvě různá místa v tom souboru. Tak tehdy můžete říct rozděl okno. Okýnka, příkazy na práci s okýnky se obecně jmenují, začínají na kontrol dvojtv. Tak když udělám Ctrl dvojtv S jako split, tak se mi rozdělí okno na dvě, ale v obou oknech se teď edituje tentýž buffer. Takže si můžu v jednom z těch okýnek dojet na nějakou jinou část souboru, nebo naopak se pak vrátit zpátky, třeba tam něco změnit. Všimněte si, že je to vidět i v tom druhém okně. A pak také můžete nezávisle na tom vyměňovat v oknech, co v nich je za buffery. Takže kdybych třeba chtěl, já zase na chvíli zase vypnu okýnka, okýnka se zavírají Ctrl dvojtv C, to zavře aktuální okýnko, nebo Ctrl dvojtv O, to naopak jako only, to zavře všechna okýnka, kromě aktuálního. Aha, když už se bavíme o okýnkách, tak bych možná taky mohl říct, jak se mezi nimi skáče.
můžu opět používat pohyby. Ctrl dvojité V, K je třeba o okýnko nahoru. Ono, že okýnka nemusí být jenom pod sebou, mohou být i vedle sebe. Ctrl dvojité V je vertikální split. A pak Ctrl dvojité V L skáče doprava. Ctrl dvojité V J vyskočí dolů a tak dál. A když zmášu Ctrl dvojité V dvakrát, tak to prostě přeskočí do dalšího okýnka v nějakém pořadí. Tak, teď teda only, ať tam máme zase jenom jedno okýnko. A teď můžu říct dvojtečka E, jako edit, dvojtečka edit a jméno nějakého dalšího souboru. Bych já si pamatoval, jak se jmenoval ten soubor, co jsem měl předtím, to byl to mp broom. Když udělám E, to mp broom, tak to, co se stane, je, že se založí nový buffer a v něm se otevře ten soubor, který jsem řekl. Ale pozor, ten předchozí soubor zůstane pořád v paměti. Takže můžu pak mezi těmi dvěma soubory přepínat. To se dělá dvojtečka B jako buffer a můžu napsat kus jména souboru, nebo si případně můžu tabulátorem nechat doplňovat nebo vyjmenovávat jména souborů, která jsou momentálně natažená bufferech. Ale strašně častá, mimochodem dvojtečka ls by mi vypsalo, jaké všechny buffery mám otevřené. A velmi často se vám stane, že se chcete přepínat mezi dvěma buffery tam a zpátky. Na to slouží kontrol střížka, který prostě přepne na předchozí otevřený buffer. Takže když tady máme dva, tak se mezi nimi můžeme rychle přepínat. A zase tohle to vám přepíná, jaký buffer je otevřen v aktuálním okně. Ostatní okna to nijak neovlivňuje. Mimochodem, existuje dvojtečka SP jako split a VS jako vertical split. Ty vám umožňují rovnou rozdělit okno a načíst do něj konkrétní soubor. Takže třeba dvojtečka SP etc. password by splitlo buffer, splitlo okno a rovnou založilo další buffer s nějakým souborem. A jenom pozor na jednu věc. Vim vám v defaultní konfiguraci nedovolí přepnout na jiný buffer, dokud v aktuálním bufferu máte rozeditované změny. Protože autoři Vimu se báli, že by z toho mohli být začátečníci strašně zmatení a že by pak mohli mít neuložené změny v neviditelných bufferech. Asi jsem neviděl nikoho, kdo by z toho doopravdy byl zmaten. Takže doporučuju, a je to velmi praktické mít rozeditovaných víc souborů se změnami, takže doporučuju použít dvojtečka set hidden, což by mu dovolí, aby schovával buffery se změnami. Tak. No. Mimochodem, ještě stojí za to vědět, že když vy mu dáte jako parametry víc souborů, tak pozor, nenačte je do bufferu. Tohle se chová neintuitivně. Respektive tohle se chová zpětně kompatibilně s VIčkem, které ještě buffery nemělo. VIčko mělo jenom seznam souborů a dalo se opustit aktuální soubor a jít na další. To se dělá dvojtečka next nebo dvojtečka n. Takže takhle můžete postupně skákat mezi těmi soubory, které jste si zadali. Ale když skočíte na další, tak ten předchozí už zůstane jako buffer. Jenom prostě na začátku je nemáte všechny otevřené. Často se hodí umět je všechny pootvírat do oken. Vim minus malé o a jména souboru je rovnou pootvírat do oken. Vim minus velké o by dělil vertikálně. Tak. Jak se hledá? Už umíme hledat Fkem. To bylo takové to hledání jednoho znaku v rámci řádku. Tak teď, jak se hledají složitější věci? Na hledání existuje lomítko. A když zmáčknete lomítko, tak můžete zadávat libovolný text a ten text se hledá.
Tak, jak mám Vim nastavený já, tak rovnou zvýrazňuje všechny výskyty toho slova na stránce a dokonce, když to na stránce nebylo, tak rovnou skočí na místo v textu, kde je nejbližší další výskyt. Tohle je ale jenom přechodné zobrazení. Teprve až zmáčknu Enter, tak se jim příkaz doopravdy provede a na to místo to skočí. Kdybych ho ukončil, bez provedení, to se třeba dá udělat pomocí Ctrl-C, tím zahodím příkaz, tak se to vrátí úplně zpátky. Tak najdeme třeba struct. Tak teď stojíme na jednom struct a ještě nám Vim pořád zvýrazňuje, to není defaultně zapnuté, to jsem si zapnul, všechny ostatní výskyty. A teďko Nkem jako next můžete skákat na další, velké Nko skáče na předchozí. A hodně hezká zkratka, když chcete najít další výskyt slova, které máte pod kursorem, zmáčkněte hvězdičku a všimněte si, že to tady napsalo, co to provede, ale hledá to nejen to slovo struktury, ale jsou předtím nějaké speciální značky backslash menšítko, backslash většítko, to jsou značky pro hranici slova. Takže toto slovo opravdu hledá jako celé slovo. Třeba pod struktury by to nenašlo. InSearch a HLSearch jsou nějaké přepínače, kterými se právě řídí to, jak to zvýrazňuje v průběhu. A jinak to, co hledáte, ve skutečnosti není řetězec, je to regulární výraz. Nevím, jestli regulární výrazy jste už někde potkali. Pokud ne, tak prostě některé znaky mají speciální význam a můžou znamenat třeba cokoliv. Je třeba, kdybych udělal j.k, tak to znamená j, jakýkoliv znak a k. Kdybych udělal j.k, hvězdička k, tak to znamená j, jakýkoliv počet, jakýkoliv znaků a k. Když udělám, když napíšu něco do hranatých závorek, tak to znamená množinu znaků. Tak můžu říct třeba 0 až 9. A za to hvězdičku. No, ne hvězdičku, že to potřebuji zopakovat aspoň jednou, tak to se dělá backslash plus. A teďko hledám libovolné posloupnosti číslic, které obsahují aspoň jednu číslici. Tak. Co se zase, jako, že o regulární výrazech samotných by se klidně dalo vyprávět ještě hodně dlouho. Tak já asi nebudu vysvětlovat úplně celé, spíš vás odkážu na dokumentaci. Ale co jsem chtěl předvést, když napíšete backslash C, tak to znamená case insensitive, nerozlišuje velká a malá písmenka, takže backslash C mňau najde i ta velká mňau, co jsme tam dopsali. Někdy potřebujete nahrazovat. Nahrazuje se, na to už je dvojtečkový příkaz, a když uděláte jenom dvojtečka S, pak napíšete lomítko, co chcete nahradit, lomítko, za co to chcete nahradit, a ještě jedno lomítko. Tak tady bych třeba mohl říct, jsem teď na tom řádku, nebo kde to chci. Třeba tadyhle na tom řádku jsem, napíšu nahrať malé o za tři velká o. Odešlu to. A teď si všimněte, že se stalo možná něco jiného, než jsme čekali. Stalo se to jenom v aktuálním řádku a jenom jedno. Další očka už nebyla nahrazena. Tak pokud chcete, aby se to dělalo víckrát, tak za to poslední lomítko napíšete G, jakože to chcete dělat globálně. Pak to zabere na všech místech v aktuálním řádku. No a pokud chcete, aby to pracovalo i s něčím jiným než aktuálním řádkem, tak musíte před to S-ko, ale za dvojtečku, napsat nějakou adresu. Adresa nějak vymezuje, jakých řádků se příkaz týká. Když neuvedete adresu, typicky to znamená, týká se aktuálního řádku. Teď není to úplně pravda, třeba ten příkaz dvojité V na zapisování do souboru, když mu neřeknete adresu, tak zapíše celý soubor.
A. Taková nejtypičtější adresa je procento. Procento znamená celý soubor. Tak to už je to, co jsme si asi původně představovali, že to udělá. A další způsob, jako adresy se dají zadávat mnoha různými způsoby. Když tak zase odkazuju na dokumentaci, třeba můžete říct od tohohle řádku do tohohle řádku, nebo od kursoru pět řádků níž a tak dál. Ale asi vůbec nejčastěji, kromě toho procenta a neuvedené adresy, další nejběžnější věc je, že adresu zadáte jako blok. Že ve vizuálním modu si označíte kus textu, pak zmáčknete dvojtečku a teď se nám tam předvyplnila nějaká takováhle konstrukce, což je adresa, která znamená právě označený blok. A za ní pak můžeme napsat ten příkaz, třeba s lomítko o lomeno g, a pak to nahrazuje jenom v tom bloku. Pozor, dvojtečkové příkazy fungují vždycky řádkově. Takže nemůžete dělat věci typu označit si obdélníček a pak říct nahrazuj v tomhle obdélníčku. Tohle už vím nedovede. Tak. Modifikátor G už jsem říkal, globální. Modifikátor C znamená pokaždé se zeptej, jestli to máš opravdu udělat. Tak kdybych udělal GC, tak mi to vždycky ukáže jeden výskyt. Jo, jen teď mám nastavené barvičky, tak nešikovně, že není poznat, který to je. A vždycky se zeptá, jestli chci yes, no, všechny skončit. Jo, to se hodí, když třeba přejmenováváte proměnné v programu a nejste si jistí, jestli opravdu chcete všechny výskyty, případně jestli se to nechytá na nějakých jiných věcech, které se jenom podobně jmenují, tak se může hodit si nechat potvrzovat jednotlivá nahrazení. Tak. A Ičko je taky modifikátor, nerozlišovat velká malá písmenka. No, pak můžete se při nahrazování odkazovat na ten původní text. Třeba představte si, že byste chtěli každé slovo, které je celé velkými písmenky, napsat do složených závorek. Tak nejdřív zkusíme říct, co znamená, jak se řekne slovo, které je celé velkými písmenky. Tak začnu. Backslash menšítko, to je levá hranice slova. Teď řeknu, v ranatých závorkách A až Z, to je velké písmenko, backslash plus, to znamená dohromady libovolně mnoho velkých písmenek, backslash většítko, pravá hranice slova. A teď bych chtěl říct, napiš to, co vyhovuje tomu regulárnímu výrazu do složených závorek, tak do těch složených závorek napíšu ampersand, a ampersand znamená věc, která prostě řetězec, který vyhovoval té levé straně, že to, co se nahrazuje. A tohle chci udělat globálně. Cink. A všechno slova velkými písmenky jsou ve složených závorkách. Nebo kdybyste chtěli třeba, mimochodem další věc, kterou jsem ještě neukazoval, dvojtečka new, to založí to rozdělí okno, a založí to nový buffer, který neodpovídá žádnému souboru. To se hodí, když si chcete jen tak něco vyzkoušet nebo psát poznámky. To je bezejmenný buffer. Tak kdybyste třeba měli dvojice jméno příjmení, třeba největší hroch, nejhlasitější medvěd a co ještě, třeba nejlepší editor, a chtěli jste to proházet, aby to bylo vždycky příjmení jméno, tak můžete udělat tohle. Dvojtečka procento s a teď budu chtít tečka hvězdička, mezera tečka hvězdička,
je cokoliv mezera cokoliv, ale v tom textu, za který nahrazuju, se chci umět odkázat zvlášť na ty jednotlivé věci, tak je zavřu do zabekslešovaných závorek a pak řeknu backslash 2, backslash 1. Je backslash a číslo znamená obsah tolikáté závorky v regulárním výrazu. Tak, hotovo. Mimochodem, kdyby se vám nelíbilo psát tam tu spoustu backslashů, tak když začnete backslash V, to znamená very magical, tím se zapne velmi magický mod, ve kterém jsou v podstatě všechny backslashy nepovinné a většina znaků kromě písmenek a číslic má speciální význam. A naopak backslashem ten speciální význam rušíte. Každopádně pak byste tohle mohli napsat opravdu bez backslashu. A zase by to dělalo to, co potřebujeme. Tak teď dvojtěžka kvej vykřičník, zavřu ten buffer s poznámkami. Tak. Jo. Tohle asi taky stojí za zmínku. Nestojí, jo. To možná, když tak časem, koukám, že už máme jenom 1/4 hodiny a kousek. Tak, docela hezká věc, kterou stojí za to umět, je podmiňovat příkazy. Můžete říct, že nějaký dvojtečkový příkaz se má provést jenom na řádcích, které něco splňují. Třeba představte si, že byste chtěli provést to ozávorkování slov velkými písmenky, ale jenom na řádcích, které začínají kód dvojtečka. Tak můžu říct, procento G sem napíšu regulární výraz střížka, to je začátek řádku, kód dvojtečka. Takže aplikuji na celý text, to je procento, G regulární výraz, teď říkám následující a prostě z těch všech řádků vyber ty, které začínají na kód dvojtečka a na ně aplikuji to S a tohle, čili to uzávorkování slov velkými písmenky. Cink. A opravdu se to změnilo jenom na těch řádcích s kódem. Ostatní slova psaná celá velkými písmenky se nezměnila. Někdy se taky hodí tím podmínit Dčko. Dčko existuje i jako dvojtečkový příkaz a je to delete. Čili tohle smaže všechny řádky, které začínají na kód dvojtečka. Tak a teď jsme u nastavítek. Vim má téměř cokoliv vás napadne nastavitelné. A jednak věci můžete nastavovat za běhu, ale vždycky si přenastavovat všechno, co se vám líbí za běhu, je takové nepraktické. Tak proto existuje soubor jménem .vimrc, který je v domácím adresáři. Ale takhle. Jo, vlnovka znamená domácí adresář. A příkazy uvedené v tomhle souboru se provedou při spouštění Vimu. Já mám docela dlouhé vimrc a v takovém vimrc mohou být různé věci. Jednak tam mohou být různá nastavítka. Tak se nejdřív podívejme, jak fungují nastavítka. Mimochodem, jsou to všechno dvojtečkové příkazy, ale píší se bez dvojtečky. Tu dvojtečku se Vim doplňuje. A nastavítka se ovládají příkazem dvojtečka set. A když řeknete jenom dvojtečka set, tak se dozvíte, co je změněno oproti defaultnímu nastavení. Když řeknete dvojtečka set all, tak vám Vim vypíše úplně všechna nastavítka, která má a u nich aktuální stav. A nastavítka jsou dvou druhů. Jsou boolovská nastavítka typu ano, ne. A pak jsou nastavítka, která mají hodnotu.
Takže třeba tady vidíme, že třeba show match je bulovské nastavítko, které je zrovna zapnuté. Show full tag je bulovské, které je zrovna vypnuté. A ovládají se tak, že řekne dvojtečka set, a když bulovské nastavítko, tak řeknete buď jako jeho název nebo no a název. A když má hodnotu, tak řeknete dvojtečka set, jméno se rovná hodnota. Tak třeba co mi taková základní set confirm je něco, co vám, jo, to byl takový ten dotaz, když jsme udělali dvojtečka Q na rozeditovaném souboru, tak kdybychom neměli zapnuté confirm, tak to vím prostě odmítne. Když máme zapnuté confirm, tak se zeptá, jestli to chceme uložit. Show match je to, co jsem ukazoval, když jsem něco hledal, takže to pak zvýrazňuje všechny výskyty toho nalezeného. Mimochodem, když to chci schovat, tak je na to je dvojtečka no-hl search. Já na to mám nějakou klávesovou zkratku. Show.cmd je to, že to ve stavovém řádku ukazuje ten rozepsaný příkaz. Ještě setpaste. Setpaste je zajímavá věc. Představte si, že chcete třeba vložit nějaký text, který máte v nějaké schránce systémové, ale kdybyste ho jen tak vložili, že kdybych udělal to, že si tady něco označím a pak to budu chtít, pak řeknu prostě terminálu, napiš to, co je ve schránce, nějaký shift insert, tak to dopadne poměrně špatně, protože Já jsem čekal, že mi to vím začne automaticky zarovnávat, on to z nějakého důvodu neudělal. Hele, starý dobrý generálský efekt. Dobře, ale prostě Vim obvykle dělá, jo, Vim v nějakém defaultním nastavení, a typicky v nastavení, které chcete používat, i když něco píšete, tak to nějak sám upravuje. Například, když zmáčknete Enter, tak odsadí automaticky další řádek. A tohle může být nepraktické, pokud chcete třeba vkládat text z nějaké schránky. Tak můžete to buď to obejít tím, že buď to můžete udělat tak, že využijete, že Vim se umí přímo odkázat na schránku jako na registr a vložíte obsah toho registru, nebo můžete vymožit dvojtečka set paste a od této chvíle se všechno myslí do slova. Když začnu inzertovat, tak to opravdu začne na začátku řádku, žádné automatické odsazování, nic takového. Všimněte si, že vás to tady upozorňuje, že je to insert v paste modu. No a až jsem hotov, řeknu set no paste. A zase insertková normálně. Tak. Mimochodem set number zapne číslování řádku. Set no number ho zase vypne. Set tabstop nebo ts řekne, po kolika skáčou tabulátory. Možná se ještě můžeme zběžně podívat na to, co to vlastně v tom mém vymrce všecko je. Tady jsou, jednak tady mám přenastavenou spoustu nastavítek, třeba tady jsem vlastně už většinu jsem ukazoval. Je, a já jsem vás mystifikoval s tím showmatch, že jo? To, co jsem tvrdil, že je showmatch, tak se jmenuje hlsearch. Showmatch je to, co zvýrazňuje párovou závorku. Tohleto. Kdybych udělal set no showmatch, tak se bude taky zvýrazňovat. Se podíváme, help showmatch. Co si medvěd? Jasně, to je ještě jiná věc. To se taky týká závorek, ale týká se toho, když tu závorku napíšu, takže mi to na chvíli skočí kurzorem na tu párovou. To je showmatch. Tak.
tohle to nastavítko například je nastavování různých neviditelných, zvýrazňování neviditelných věcí. Že to byly ty vlnky místo prázdných řád, místo neexistujících řádků, ta modrá většítka, tam, kde řádek ještě pokračuje, stejně tak mi to zvýrazňuje mezery na konci řádku, tam nechci nechat, tak ty jsou dokonce červeně, aby bylo jasné, že jsou nepatřičné. Stejně tak byste mohli zapnout, že se rozlišují mezery a tabulátory a podobně. Vim umí taky všelijaký syntax highlighting, ale já ho nemám moc rád, protože mě spíš ruší, takže ho ve svém Vimroce vypínám. Ale za to si předefinovávám barvící pravidla pro všechno možné. Třeba jo, tam moje modrá, kterou zvýrazňuju blok označený Visual Modu, není default. To se dělá tímhletím pravidlem. Tohleto pravidlo je to moje pravidlo na ty světle modré párové závorky. Tohle to říká, jak se zobrazují hledané věci a tak dále. Tady jsou nějaká pravidla, která říkají, jaká se uvažují kódování souborů. Já přicházím do styku jak se soubory, které jsou v té osmičce, tak ještě s různými starými texty, které jsou v ISO 8.8.5.9.2 nebo Latin 2. Případně občas najdete soubory v nějaké UTF 16. Tak tady říkám, v jakém pořadí se má Vim pokoušet detekovat kódování souborů. Tak, pak další věc, kterou stojí za to umět, je definování klávesových zkratek. Ukážu něco jednoduchého. Tak, moment. Jo. Toto. Tohle jsem si měl připravit. Jo, třeba tohle jsou pěkné příklady. Zkratka na zapnutí a vypnutí paste modu. Obecně příkazy, které se jmenují něco map, tak definují klávesové zkratky, s tím, že to písmenko na začátku říká, jakých módů se to týká. Nmap znamená, týká se to normálního módu, čili toho defaultního. A pak říká, definuji s klávesovou zkratku, která se jmenuje takhle a znamená tohle. S tím, že věci ve špičatých závorkách se nějak interpretují. Vzhledem k tomu, že backslash, čili zpětné lomítko, má speciální význam, tak ho nemůžu přímo napsat do té definice klávesové zkratky, ale můžu napsat bslash ve špičatých závorkách. A teď, když zmáčknu backslash p, tak to, co to má udělat, je, že to je jako kdyby to napsalo dvojtečka set paste a pak zmáčklo enter. Totež s velkým p udělá no paste a set no paste a zmáčkne enter. Backslash q je GQAP, čili zformátování aktuálního odstavce. Backslash a slash je schování zvýrazněné nalezené věci. Pak tady mám třeba backslash C, které mi volá make, když chci něco kompilovat. Tohleto zruší mezery na konci aktuálního řádku. A tak dál. Tadyhle mám nějaké zkratky na ovládání spelling checkeru, kontroly pravopisu. Tak. No. Tak, teď. To, co jsme zatím viděli, jsou vlastně všechno příkazy, které se týkají editování jakéhokoliv obecného textu.
Vim má také nějakou podporu pro editování programů, která začíná, počínaje nějakými jednoduchými věcmi, konče poměrně pokročilými. Ty jednoduché jsou, že Vim má nějaké zabudované režimy pro automatické odsazování, které z nichž některé třeba rozumí i syntaxi C-čkovitých jazyků. Když chcete odsazovat nějak úplně jednoduše ve stylu řádek odsazuje automaticky tak, jako je odsazený předchozí, tak to dělá AI, nikoli Artificial Intelligence, ale Autoindent. C-indent je odsazování podle C-čkových pravidel. Mimochodem, tady jste si možná všimli někde v těch nastavítkách, že mám nějaké C-in options, což je doladění detailů odsazovacích pravidel pro C-čko. Mimochodem, na to se hodí často AutoCMD. AutoCMD je mechanismus, kterým si můžete objednat, že při nějaké události se má automaticky provést nějaký příkaz. A tady říkám, že při těchto dvou událostech, konkrétně založení nového bufferu nebo přečtení souboru do bufferu, když se soubor jmenuje hvězdička tečka buď C nebo H, tak se má automaticky zapnout C-indent. Obecně Vim jednak umí reagovat na jména souborů, jednak má nějakou autodetekci formátu souborů. To se dělá přes file type. Takže tím si můžete přepínat podle formátu souboru nebo podle programovacího jazyka optiony. Co se třeba mně hrozně moc líbí při programování, i když je to vlastně feature, která vůbec nic neví o syntaxi jazyka, je kontextová kompletace. Když chcete napsat nějaké slovo, které se v textu vyskytuje poblíž, tak ho můžu napsat. Kdybych chtěl napsat setnička, tak vím, že to mám tady kus za kurzorem, tak začnu psát set a teď zmáčknu Ctrl N a Vim mi automaticky doplní nejbližší další věc, která takhle začíná. Případně další mačka, kdyby jich bylo víc, tak třeba kdybych začal jenom Z a mačkal Ctrl N, tak mi to začne nabízet. Od té nejbližší k těm vzdálenějším. A Ctrl P naopak hledá směrem zpátky. Takže kdybych tady chtěl napsat základy, tak napíšu Z dlouhé A, Ctrl P a automaticky mi to doplní základy. To ušetří spoustu psaní. Pak existuje nějaká obecnější kompletace, která začíná na Ctrl X a umí doplňovat třeba jména souboru. Třeba když rozepíšete název souboru, Ctrl X, Ctrl F vám doplní nebo nabídne vám z existujících souborů, co by tam tak mohlo být. Dneska už se dá Vim naučit i komunikovat s language servery. Language servery jsou programy, které rozumí nějakému konkrétnímu programovacímu jazyku a umí nějak spolupracovat s editorem. Existuje language server protokol a různé editory se můžou s tím language server bavit, nechat se od něj třeba doplňovat jména funkcí, doplňovat jména proměnných, která jsou vidět v aktuálním místě programu, skočit na definici nějaké funkce a tak dál. Language servery dneska existují pro spousty jazyků. Do Vimu existuje plugin, který se umí bavit s language servery, ale tohle je možná správná chvíle, abych se aspoň zběžně zmínil o NeoVimu. NeoVim je vývojová větev, která se odštěpila od Vimu a autoři NeoVimu se rozhodli, že chtějí Vim naučit spoustu nových skvělých věcí, zejména, že chtějí poněkud starobylé pluginové rozhraní Vimu nahradit něčím mnohem obecnějším a efektivnějším. A obecně to míří k tomu, aby Vim uměl daleko lépe spolupracovat s dalšími programy, třeba s těmi language servery. A už to funguje docela hezky. Byť ještě je to tak, že třeba komunikace s language servery v defaultní konfiguraci vůbec není zapnutá. Člověk si k tomu musí napsat nějakou vlastní konfiguraci,
aby to rozchodil. Ale když už to rozchodí, tak to funguje pěkně. A možná bych něco ukázal. Třeba jak to, co mám zrovna rozeditované, je odevzdávací systém pro matematickou olympiádu, ten jste možná potkali. Tak tady já se s dovolením přehodím na jiný workspace, ať to vidíme v celku. Tak tady vidíme, jednak to mám zapnuté relativní číslování řádků. Takže u aktuálního řádku to ukazuje jeho číslo a pak další řádky to číslo je relativně k aktuálnímu. To je lehce obskurní, ale vlastně strašně moc praktické, protože když chci třeba říct, když chci třeba skočit na ten řádek, kde jdu action, tak vím, že to je sedmý řádek pod kurzorem, takže prostě napíšu sedm a je a jsem tam. Takže se to hodí pro rychlé odkazování se na další řádky. Pak mám tady zapnuté nějaké barvičky, mám tady pak třeba language server mi umí generovat nějaká varování, tak ta se sem dopisují žlutě a v levém nejlevějším sloupečku mám dvojité V, jakože na tom začátku je varování. Takže třeba kdybych si tady vymyslel, kdybych tady udělal překlep, hej, to už nefunguje. Jo, pardon, to chviličku trvalo, než naparsovalo všechny soubory, zrovna tenhle program se skládá z hromady souborů, tak tady mě upozorňuje, že ten typ write, což je jméno nějaké třídy, nemá nic, co by se jmenovalo manage contest. Takže v zásadě věci, které třeba znáte z různých programátorských vývojových prostředí, tak se dneska už bez problému dejí dělat i ve Vimu. Takže zatímco různá vývojová prostředí typicky jako mají hezkou podporu pro programování, ale mizerný textový editor, tak Vim je skvělý textový editor, který se navíc naučil nějakou podporu pro programování. Dneska asi nejlépe ve spolupráci s language servery. Tak, už přetahujeme. Tak se si zeptat, jestli ještě máte nějaké dotazy. Já bych se poprosil, či by si nám poslal aj tvoj výmrce. Dobře. A chci se si zpýtať, že vidím, že já mám na systéme v home folderi .vim, lomka vimrco a zároveň .vimrco. Či je tam nějaký rozdíl? Tak se zkusím podívat do helpu, kde všude se vim, ne, pardon, tohle je neovim, ten to má udělat, tam to vypadá maličko jinak. Když se zeptáme na vimrco, tak se dozvíme, kde všude se vimrco hledá. A tady vidíme, že na Unixu se hledá .vimrc v homeu nebo .vim/vimrc v homeu. A také se tady píše, že se to hledá v tomhle pořadí a že když se najde první, tak hledání končí. Takže pokud máš obojí, tak se použije to .vimrc z homeu. Ono obecně se na Unixech postupně lidi snaží redukovat soubory, které se všechny vytváří v homeu, protože Vim si toho potřebuje ukládat víc, nejen vimrc, tak postupně vznikla konvence, že v .vim jsou další soubory, které patří k Vimu. Třeba když máte nainstalované nějaké pluginy, tak ty se taky hledají v tomhle adresáři. A také si můžete přestěhovat vimrc tam, aby bylo pohromadě s ostatními věcmi. Mimochodem existuje ještě novější konvence, existuje .config, který má pak podadresáře pro jednotlivé programy. A NeoVim už má svoji konfiguraci v .config/nvim. A to, co se ve Vimu jmenuje vimrc, tak v NeoVimu se jmenuje init.vim. A ten, když tak můžu poslat taky. Ale je vlastně podobný mému vimrc. Tak, další dotazy? Ještě možno jeden, že v jiných textových diktoroch se stretávám s tím, že můžem používat naraz viacero kurzorů. Či něco také dokáže aj Vim, alebo asi je to zbytečné. Mně přijde, že je to zbytečné.
že nebo takhle, k čemu by si to chtěl použít? Tak mám viacero rovnakých struktur textu, které chcem rovnako změnit. Například mám nějaký zoznam a chcem ho změnit na maticu alebo něco také. Jo, takhle, jako když chceš tu samou věc provést opakovaně na několika místech v textu. Ano. Tak tohle to se dělá ve Vimu většinou jinak. Vim umí nahrávat makra. Můžeš říct, zapnu nahrávání, to se dělá kvéčkem a řekneš jméno registru. A od teďka všechno, co píšeš, všetně příkazů, se ukládá do toho registru. Takže třeba, kdybych řekl insert, no jinak, jo, kdybych chtěl třeba tahle ta mínuska předělávat na hvězdičky, tak udělám QA, nahrávej do registru A, doprava, teď ta doprava, replace na hvězdičku, na začátek řádku o řádek níž, kvéčkem ukončím nahrávání a teď řeknu zavináč A, pardon, a to znova provede to, co jsem měl to, co jsem si nahrál do registru. A jestli takže to mi pak přijde. No určitě. Je na to docela fajn plugin Vim Multiple Cursors, který používám už strašně dlouho a na nějaký rychlejší operace na stejných částech textu se fakt hodí. Chová se úplně stejně jako ten v Atomu a prostě ti vytvoří víc kurzorů, který se chovají nezávisle na sobě a hejbají se vlastně tím, jak hejbáš ty normálně. A je to fakt příjemný, ale je to prostě jiný způsob, jak docílit toho samého. Jo, díky, to jsem neznal. Mně teda asi přijde příjemnější používat na to ta makra. Mimo jiné proto, že to makro můžete pak editovat. Že to makro je opravdu kus textu v registru. Takže když třeba zjistíte, že jste v té složité posloupnosti operací udělali chybu, tak prostě si můžete ten registr pastenout, oeditovat to a vrátit to do toho registru zpátky a pak provést znova. Ale pokud jste zvyklí na víc kurzorů, tak určitě použijte plugin na víc kurzorů, ale doporučuji se zamyslet nad tím, jestli náhodou makra nebo nějaký takovýhle registrový mechanismus nejsou pro danou situaci pohodlnější. Mě to připadá, že to strašně záleží. Jenom jakože jo. Prostě oboje to má use case. Jo. Další otázky, nápady, zkušenosti. Tak pokud ne, tak už skončíme. Tak děkuji za pozornost, mějte se hezky.